Zdar, tady Jan, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho Don't Starve singlu. Jak můžete vidět, už jsem začal hrát, nebo jak jste mohli vidět spíš, tak už jsem začal hrát i jakoby ten mulťák se Spikem. A teďka v současné době jsme tady opět zase v té naší single sérii. Takže podíváme se hnedka na to, jak se nám tady bude dařit. Já bych teda dneska zkusil jít asi nejdřív pro asi nějaký dřevo, protože tady nemáme žádný dřevo. Hele, mapu? Ne, to počkej, tady je to tabulátorem, že? Jo. Hele, to je tady na vrchu. Sekerku máme vůbec udělanou? Nemáme. Počkej, jak jsme na tom s jídlem? S jídlem dobrý. S jídlem dobrý. Počkat, ještě ten tabulátor mě jde jednou. Jo, tady jdu dobře, pamatuju si to relativně na klideček. Hele, tady jsou ty. Máme tuhle tu bídu. Tak. No a je docela dobrý postřeh, co jste mi tam psali. Je to teda právě to, co jste psali u toho, u jakoby toho, jak se to jmenuje? Že to je nějaký ten element? Element 3? Ne, tohle to mělo být normální, ne? Ne. Že si ty stromy nemám dávat k domečku, protože když tam udeří blesk, tak mě to celý zhoří, to máte pravdu, to jsem úplně zapomněl. Takže tady si ty stromy dáme někam trošku bokem. A zatím teda z toho nepadají žádné šišky ani nic takového, že? Myslím. To je docela špatenka. No. Takhle jdeme sem. A tady zkusím tyhle ty aspoň kvůli těm kaštanům a zasadíme tam tady ty kaštanový. A hlavně budu chtít udělat určitě dneska ty farmy na to jídlo, jo, takže to je taky jeden z důvodů, proč jsme šli semka na dřevo. Hele, šup, tohle to já všecko vemu. Tak, parádička, to bychom taky měli. Tak, malinko jsem se tady zadrh. Nějak jsem měl pocit, koukal jsem, jestli se všecko nahrává, všecko jede v cajku, takže dobrý. A jdem. Až jo, už by ale mohlo přestat pršet, už je to jako otravný docela. Tak, šup. Stromek pokáce, kámo, jedu. Tak, pěkně kaštánky, dřívka. Tak, musíme si tam udělat nějakou čestu. Sbíráme tady nějaké jídlo a už začneme trošičku semínka farmit. Protože ta zima tady bude asi neúprosná. No, někteří jste mě psali, nebo já jsem říkal, že je to lehčí než obyčejný Don't Starve, tak to jste mě řekli, že nebo že jako byste mě vyváděli z omylu, že tak to není. Že to rozhodně lehčí není, takže mrkneme na to, jak to bude, no. Tak snad se zadaří. Vši, jsme mokří. Je to trapásek docela, tak pojď. Funguj, potvoro. Tak. Jo, tož to nám sekra, ale my bychom měli být schopni si udělat ještě jednu úplně na klideček. Tak. Vlastně to jak to tady, já nevím, asi jsem to nějak blbě nastavil, protože mi přijde, mi to strašně řve. Ta hra, ale to jenom u mě, vy to budete mít normálka na klideček, takže... Pohoda. Tak, kolik máme těch semínek? 6. Dřeva už máme 20, to je relativně v cajku. Tak, nějaký jídlo máme taky, 6 mrkví. Tak, ještě pokácíme tady ten strom a budeme to zasadit. No a já si udělám tam truhlu, do které si už budeme dávat nějaký věci. A teďka, hoši, vůbec nevím, máme mi tady ještě nějaký zlato? Našli jsme nějaký tady kamenný biom, asi těžko, že? No, tady to máme blbý na kameny, no. Tady je to blbý na kameny, tady nejsou nikde žádný kameny. Ale to nevadí, ne? Tady by měl být ten... Ne, to je ten náš oheň a tady je ten prasečí král, ten by nám nějaký zlato měl dát, když budeme potřebovat. Jo, vím, že se blíží tma, kámo, vím to. Neboj, připravíme se na to spolu. Tak, takový krásný podzimní počasí. Takhle, semínka. Tak já tady zamorduju ty králíky. Ať mi to ještě něco málo vydrží, to maso. Tak, frčíme zpátky k domovu. To bylo tady, tak.
Teď tady. Nádhera. Tak jdeme na to, tobě to. A teďka myslím po cestě, aby jsme se měli trefit do hele, semínka. Pojď sem. Tak, ty vemem. Parádička. Tak hele se. Tady si přidáme. Tady si přidáme pěkně benál. Tak. Super. Naši to pršení už by ale mohlo přestat jako malinko. Tak. Takhle. A já myslím, že my jsme si říkali, že se přestěhujeme, ne? Že jsme vlastně tamhle na té poušti, pokud se nepletu. Tamhle našli někde ty buvoly, ne? Našli my jsme tady buvoly, já myslím, že jo? Počkat, ale kde to tam bylo? Tamhle někde, jak jsou ty pavouci? Nevím, půjdeme se podívat ráno. Já mám za to, že jsme našli, že jsme tam našli ten. Stoupneme si tady. Ale já se to asi teďka tady nebudeme kraftit. Počkáme přes tu noc. Já si totiž fakt myslím, že jsme... Pojď sem, ještě si uděláme toto. Já tady ještě zkusím udělat nějaký ty pasti. Já si totiž myslím, že my jsme fakt našli ty buvoly. A že jsme si řekli, že se přestěhujeme, ale... Nepamatuju si to úplně stoprocentně. Hele. Šup, bude noc rychle k bohýmku. Tak. Ši, dívejte, bude a bude pršet. Hnus. Tak. Moment, pojď sem. Za prvý ještě mi tady přidej, a tady nemáme tmu. Tak a... Já si dám... Co jsem to chtěl? Tohle to ne. Mrkve. Mrkve jsem chtěl opíct. Tak, opečeme pěkně všechny. Napáprem se. Naši to pršení je pěkně nepříjemné. Tak, hele, ještě tady máme nějaké dvě bobulky. Takže kuk, kuk. Ty králičí masa, tady toho taky zabiju, to si nechám. A půjdeme pro toho... půjdeme si pro toho za tím prasečím králem pro nějaký to zlato ještě. Protože budeme potřebovat asi udělat ještě tady tohle. A ještě co tady by mělo být? Není tady kladivo? Je tady kladivo. Ale potřebujeme tři kameny. Tak tím potom to tady rozbijeme, tady tyhle ty věci a uvidíme, co tady v té česce. Máme tady něco? Máme. Máme, takže zkusíme si udělat to kladivo. Tak, kladivko máme. Hele, zlato tady nějaký taky ještě je. Přidáme sem. Tak. Šup. Tak a jdeme se podívat. Přestalo pršet, nepřestalo. Kristovi rány. A jdeme se podívat tady. Ne, tady jsou ty buvoly, jo. Dobrý. Dobrý, jsou tady někde. Ale moment. Tohle to vemu. Tohle to taky. A kde jsou ti buvláči? Tady jsou. Super, to je dobrý držet si tak jako přehled. Konečně. To je dobrý si tak jako držet přehled o tom, kde jsou. Aby jsme se případně mohli držet poblíž někde. Tak, hele, bobeček, dobrý. No, každopádně jeden den, nebo respektive jednu noc, budeme potřebovat udělat to, semka dojít s tím, s břitvou a udělat si tady oholit je tou břitvou, protože to se nám bude potom hodit na ty, na zimu. Ještě jsem úplně nějaké vymlety, dneska jsme hráli celou dobu, nebo respektive skoro celý den, H1Z1. Takže taky se z toho můžete těšit na nějaký video, taky to dáme určitě dohromady. Tak, hleme se, co se nám tady chytilo hnedkom. Šupla. Tak. Pojď. Paráda. Takže. Za prvý, co uděláme, tak si tady zasadíme někde ty stromky, tady někde dál, kdyby to teda jakoby začalo tady nepříjemně hořet. Aha, moment. Moment. Takhle. Kriste, Kristovi rány, proč to jde?
Tak, teď už to jde takhle pěkně po jednom. Tak, šup. Pojď semka. Tak. Tak kámo, plácni to. Takhle. To je on čo. Tak, máme to tam. Takže nějaký stromy máme. Tak, hele, vemem past. Tu máme, kde je tady. Tak to dáme sem. Tak, krásná práce. Vyši. Moment, já něco zkusím, jo. Controls, to nás moc nezajímá. Settings. Ale... Ambient. To dáme takhle. No. Už je to lepší, to tak strašně neřve. Super. Tak, heleme se, tady máme 4 semínka. Ty si vemu, tady zamordu ty králíky. Dám to sem. Tak, teďka se jdu podívat, co potřebuji na tu farmu. Improved. Ne, mi stačí normální. Hele, trávu budeme potřebovat. Trávu budeme potřebovat. A tamhle další zajíc chycený. Tak pojď, budeme pěkně si tady nafarmíme. Tak, parádička. Protože hoši, to je fakt jako asi podle mě nejlepší zdroj prostě. Nejlepší zdroj toho. Nejlepší zdroj jídla. Jsou ty farmy, minimálně na vaření. Prostě ono to sice občas udělá jako mrkev nebo takovou nějakou kravinu. Ale vesměs to funguje relativně kvalitně. Tak. A ještě budeme potřebovat jeden bobek, že? Aby jsme mohli udělat dvě ty farmy. Si myslím, že tam bylo. Jenomže... Tam už ty kameny, tady bude problém ten kámen, no. Tady bude problém ten kámen. Tady buvolík. Tak, dej mi bobek. Tak, krásná práce. Prej by se měli potom dát ochočit, ti buvolové. Takže na to se zkusím... Na to se pak zkusím mrknout. Ale co je, žádný bobek, nebo co? Tak, vzal jsem bobek a rychle pryč. Tak. Paráda. No, myslím si, že bychom měli být schopni udělat ty farmy. Ještě tady vezmeme toto. No a taky bychom dneska mohli udělat ten něco na ten drying crack. Bychom taky mohli jít spáchat 100%. Říkám, počkat, já si ještě udělám lopatu. Ale jo, dej pokoj ty. Šup. Tak, equipnu si lopatku. A trošku si tady poklidíme tady ty trávy, ať to není tak jako rozházený. Tak. A tady máme prostor někde na to naše farmeníčko. Ať už to bude cokoliv. Tak. Ale super, super, super. Tak. Pojď sem, dej mi jídlo. Tak, jedna ta farma. A dáme si to úplně takhle, asi jo. Tak. Teď už to můžu udělat kdykoliv, že? Jo. Uhni ptáku. Tak, tady dáme druhou. Super, semínka máme, takže zasadíme. Zasadíme semínka. Tak, to bychom měli. Tak, teďka vememe tady tohle. Tady za to si uděláme takový... Ale ne, drop. Tady za to si uděláme takový zátiší. Takhle. Jo, to může být. Takhle, hop. Hop. Tak, pak tam budeme pokračovat. Přímo v tom kousku. Nějaký dřevo tady máme ještě? Máme. Dobrý, to si rovnou asi tady přiložíme. Tak. Včilkaj. Jo, to už máme tady, takže to už se vlastně jako vystěhovat ani nemusíme, že jo. Takže to je na pohodičku. Tak, co ještě potřebujeme? Ty bobky zase, že? Na tady tohle. Budeme potřebovat bobky a pak budeme potřebovat na ty drying cracky. To je tady, myslím, ne. Nebo že by to... Ne, to taky bude v jídle, určitě ne. Jo, tady. No, ty lana. A ty lana budou tady v refinu. Šup, jo, jedno lano můžu udělat. Potřebuju 3. Hm? Potřebujeme 3, to není úplně dobrý, budeme potřebovat kytky. Hele, zase noc.
To nevadí, zkusíme tady ještě tady vyrejpnout toto a toto. Teďka přes noc. Šup, šup. Je tam vidět, ještě není, počkej, přidáme palivo, tak, ať se nám tam, ať nám to pěkně fajeruje. Počkej, to bych dál chtěl dát jako sem. Ale ne. Takhle. Tak. A hnedka za to další. Tak, suproš. Bychom měli mít. Hele, možná bychom mohli opít tady tohleto, protože králíku asi budeme mít dost. Tak to opečem. Že na to zlato asi budeme mít nějaký, takže to bude v pohodě. Tak, ještě. Hele, opeču. Je ještě minimálně dvě ty semínka. Tak. Tyhle sníme, tohle taky zbouchneme, ať máme doplných. Tak. A ještě krom těch farem si budeme udělat ty drying racky. Počkat, a ještě jedna věc mi napadá. Ještě by to chtěl cooking pot, že jo? V-box, cooking pot. A tam budeme potřebovat, nebo crock pot. A tam budeme potřebovat šest těch, šest toho uhlí. No OK. Takže půjdeme si někam pro uhlí a budeme zapalovat lesy. Zapalovat lesy a přírodu kolem nás. Takhle. Den. Super, nájezení jsme. Tady zasazeno máme. Tak, a počkat, půjdeme kam půjdeme? Kam půjdeme? Hele, asi jo, asi tady navrch bych to dal. Tady takhle bočkem. Ale za chvilku se nám rozpadne čelenka, takže si ještě pozbíráme na čelenku. Ať máme taky. Tak. Hele, my se dívejte. No to je úplně přesněj. Úplně přesnej stromek na zapálení. Tak. Hele, unequip. Tak. Kolem tady tohodle vybereme všecko, nebo respektive musí i tu lopatku. A vyrejpu tady tohleto. Ať nám to tady nestihne zhořet nějakým způsobem nepříjemným. Tak. Takhle. Hop. Budeme zapálit stromky. Tak, tady to si vezmeme sebou tam, ať to taky nemusíme pořád. Počkat, equipni to. Tak. Light. Zapal to. A to se taky chytl. Tak, dobrý. Tak, unequip. Tak, tady tenhle ten už by možná mohl být. Takhle. Tak, jedno to uhlí jenom, jo. Jenom jedno. No, on to taky ne, to byl taky zhnilej strom, že? Jedno. Tak jedno. OK, tak. To budeme potřebovat určitě více, no, takže. Šup, budeme tady, tady to asi tomu praseti, ale jo, to je jedno, to zapálíme tady však, co? Tak, light. Zapal to. Tady to zapál. Tak. Tady to zapálíme taky. Tak. Co je, kámo, neděs se. Survive. Co mi na to chybí? Ta tráva, hoši. Ta tráva. Bydlím na poušti a nemám prostě trávu. To je špatenka. Co jem? Hlavně... Jo, jo, dej pokoj, ty. Prasisko jedno. Tak. Šup. Pojď, hele, trávu budeme potřebovat. No, tady je relativně dost. Tak, hop. Hopla. Tak, tady. Tady tráva. Tak, vykraftíme, ještě tady poberem, pak vykraftíme torčku. Tak. Ah, šup. No tak, funguj, funguj. Tak, parádička. To bychom měli. Takže teďka zase torčku. Tak. Hele, a jdeme na to. Equipni. Zapálit. Co tady? Jo, tady to klidně, ať to tady zhoří celý. Tohle. Tohle. Tohle by se mohlo taky vznítit. A tamhle ten chytne určitě, ne? Jo. Tak, paráda. No, vím, je mi vedro. Tak, kde máme sekerku? Tady. Takhle, parádička. Hele, tamhle jsem i něco upálil, máme z toho nějaký maso. Super.
Co nám tam běhlo zajíc? Morsel, no asi jo. A tady padla šiška. Takhle hop, hop, hop. Tak. Šop. Tak to bychom měli. Takže 13 těch máme, paráda. Tak. Ale ještě tady tomu čuněti, ne? Jsme to tady popálili, nebo ne? Nepopálili, tak to ještě napravíme. Na šup, zapal to. Že to uhlí nebude nikdy dost, prostě. Je, já jsem mu zapálil ten domek, tak to jsem ale nechtěl. No co už, no. Stane se. Tak co o čuně? No, sorry kámo, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl kámo. Hele, začíná být večer, tady je to docela pochmurný v tom večeru, teda musí se nechat. Hele, tráva. Potřebujeme trávu ještě. Šup. Hele, tady už jsme u baráku, jo, kousíček. Pojď, vyber tu trávu. Šup, hele, buvol. Tady má bobek. V klidu, neděj se. Bobky si hoši pozbírám vaše. Uděláme si pak další tu farmičku. 7 myslím potřebujeme na jednu, ne? 7 bobků. To je pavoučku. Když po mně nejdeš. To máš štěstí, až bys dostal bití. Tak, není tady ještě nějaký jeden bobek? Je tady, je tady, je tady, je tady. Hoši, sorry. Tak, dobrý, dobrý, na klideček, pojíčka. Takhle, tam už se vám zase totiž mrskají ti. Tam už se vám zase mrskají králíci. Tak, stromky máme vyrostlý. Potřebujeme docela dost té trávy na ty lana. Tak, šup, já si myslím, že 3 lana jsou na jednu, ne? Tak to je 3, 6, 9. 9 tráv na jedno, na ty, na jeden ten rek. Takže 15. Tak, uděláme z toho ze všeho lana, z čeho půjdou. Možná tam budeme mít ještě nějaký ty, ne? Možná tam budeme mít ještě nějaký v čestce. Ale kytička, jedna, druhá, to taky pobereme na čelenku. Ať máme. Protože my už nemáme čelenku dokonce, no. Taky nám jde dolů pěkně sanita. Hele, takže. Teď se bude kraftit, dámy a pánové, jdeme na to. A tady ty dvě trávy ještě vemu. Tady to je docela... Člověče, úplně bych nevěřil, jak takováhle tráva může být prostě nějakým způsobem důležitá. Hele. Super, tak hele, farmu. Tu mesenka ještě postav jednu. Tak, to je přesně ono. Tak, dej do toho semínko. Tak. Suproš. Tak, teďka zapálíme oheň. Ajajaj. No, to bylo false. Tak. Teďka mě dej tohleto. Druhý, třetí lano. Tak, jídlo. Sušící ten. Sušící rek. Dáme takhle sem. Můžu postavit ještě jeden? Ne, chybí mě lana. Nemám tady nějaký lana. Ha, hoši. Lana máme, že nebudeme vědět, co s tím. Tak. Tady by měli postavit pěkně druhý. Krásná práce. Tak. A můžu ještě jeden postavit? Ne, na to už mě chybí tyčky. Na to už mě chybí tyčky, ale to nevadí. Tady ještě vemu tady tyhle ty králíky. Tak. Šup. Šup. Vydáme pěkně sušit. O, oh, tak. Super, to nám to pěkně vyšlo ta noc. Tak, hele, tady dáme teda, tady zaplentujeme ty nesmysly. Počkej. Říkám, zaplentujeme. Tak. No, třeba takhle na šikmo, to je úplně bůřt. Tak tam jsou stejně jenom dočasně, aby se nám malinko uvolnilo místo. Tak, a co teďka nemáme? Uhlí máme, nemáme tyčky.
Takže ještě půjdeme pro nějaký tyčky s polem. Jak to, že byla sedmá noc a nepřišli vlci? Myslím, chodí, ne? Nebo desátý den? Nebo já si to nepamatuju už úplně. Jak to tam bylo, jak to chodilo. Tak, šup. Tak, hele, podíváme se, jestli tam nemají kluci nějaký bobky. Případně na čtvrtou farmu, ta by se mohla hodit. Tak, ukaž. A pak půjdeme nahoru pro nějaký ty tyčky. Co, máte tady bobky, hoši? Jo, jo, máte, máte. Dobrý, klidek, klidek. Tak, dobrý. Tak. Všich máme 5, 6, 7. Paráda. A tady ještě 8. Ono se to dá používat i na topení, ono to docela dobře hoří. Tak, hele. Šup. Tak. No. A mě by zajímalo, jestli tady teda máme teďka poblíž ještě někde nějaký kameny. Kameny tady asi nikdy nebudou, že? Ale tady je ta červí díra. Kam mě hodí ta červí díra, tady tato? To by mělo vzít sanitu. Ukaž, to nás vyhodilo na vrchu. Ne, to nás vyhodilo tady dole. To není úplně přesně tam, kam bych chtěl jít. Hele, pojď zpátky, nebo zkusíme to projít, uvidíme, jestli tady najdeme něco zajímavého. Co je tady toto? No, nic asi, ne, nebo nevím jak na to. Tak. Jdeme se. Tam byl, hele, to jsou krtince, no tak já je zkusím toho vyrejpat. Jestli z toho padá zlato, tak to je super. Kámen. Kámen. Jdou po mně, nejdou, ne? Tak. Tak to je dobrý zdroj. Hele, tady keříky, ale ty nechcu. Ty nechcu to, ty si chci jenom z nich vyndat to jídlo. Co je tady toto? Nějaký status. Tak jo, hele, půjdeme pomaličku navrch, teda k tomu našemu domovu. Tyčky, že? Potřebujeme po cestě někde nabrat. Hele, tady je jedna. Šup. Ale vidím další. Tak, pobereme tyčky teda. Bereme i nějaký ty květinky na tu čepku, ať máme. Kolik jich máme? 8, 9. A tady jsou tyčky, bobule. Všecko to poberu. Tak, začíná se nám pomaličku, ale jistě zkracovat den a prodlužovat jakoby večery. Tak, hele, šup. Šup, co tady je? Já to už jsem asi vybral. Tak, kde mi lopatičku? Kámen se hodí, díky. Tak. Tak já to vemu celý, zasadím si to u domečku. Tak. Tak, šup, šup. Tak. A další kámen, super. Tak, teďka už... Hele, dej mi jenom to. Dark Petal, co to je? Nevím. Ne, to jsem nechtěl. Nevadí, vemu si teda i jeden keřík, hele, sníme ty bobule. Ať nám z toho není, ať nám tady není úplně blbě. Sníme i semínka. Ať jsme tak nějak na jezení. Tak, ukáž. No, tak ale moment, už bychom se mohli vydat pomaličku domů. Tak, šup, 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 kámo, šup. Praskej, praskej, praskej. Tak, uděláme ještě jeden ten drying crack určitě. Šup. Zaber, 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 zaber. Myslím, že po cestičce to bude rychlejší a dojdeme domů, ne? Ale ne, počkej, tady je taky... Počkej, tady jsou taky nějaký bůvoli, nebo to už jsme tak blízko. A, tak to už jsme tak blízko. To jsou naši bůvoli. Uhni. Tak, hele, uděláme tady ještě ten jeden drying crack. Tak. Hop. Parádička.
Tak dáme na to zasušit tady tohle. Co to je? Jo, tam on tam umřel, ten králík v té pasti, no jak jsem to nezvedl dlouho, tak on tam normálně pošel. Tak, tenhle ten už je taky nějaký načatej, ne? Nebude? Ale tak to půjdeme opít to maso. Počkat, musím ještě něco přiložit. Tak, to máme. Tak, tohle okukujem. Tak, sníme, tady máme na další tu. Tak, tady rychle opečeme toto. Tak, ať to sníme pěkně, ať se to nevyhodí. Tak, parádička, kde to je to maso? Tady. Tak, taky opečený, snězený. Tak, tady za chvilku budeme už plodit. Tady na tom jsou naše ty... jak jsme na tom s časem? Kde máme sekírku tady? Ale ještě možná stihneme nějaký pokácet to dřívko tady. Tak. A ještě zkusíme postavit jednu tu farmu. Ještě dokud se nám dokud nám neodejde světlo. Tak, ještě. To nějaký malý ty stromky, ne? To dává jako po jednom tom mrzáčkovi. Tak, to je ten větší. Tak. Tak, sekerou pak to, nebo respektive lopatkou to teďka vyrejpu. Takhle. Takhle, šup, to stihneme, ještě kámo, stihneme. Co je, psy, nebo co? Jo. Vaši psy. Slyším psy. Takže nachystat si torčku. Jo, jo, psy přijdou. Přijdou psy, hele, já si vykraftím ještě jednu. Tak, radši si ekvipnu tu plnou teda potom, až přijdou. Tak, teď jenom čekat, z jaký strany se vyřítěj. Takže 8. den, jo, teda nakonec, nebo co? Jo, slyšíte to taky určitě, taky to huf, huf. No, uvidíme. Kde jsou ti mrzáci? Jo, jo. Slyším je. Jo, jo, slyším to, kámo. A, safe. A kde jsou? Tak kde jsou, sakryš? Už jsou. Dívejte, no. A to je přesně ten důvod, proč jsem chtěl být tady u těch buvolů. Protože ti nás takhle pěkně budou ochraňovat teďka celou dobu. Jo, respektive ten pes je proti ním, dá se říct, skoro bezmocný, jako. Dějte, už ho řešej. No kámo, nechceš mi říct, no a je po něm. Tak, teď necháme odejít buvoli pěkně. Tak. A pobereme si věci. Tak, no. Dívejte, tak krásně se to podařilo. Ale tady ještě, tady už nám vyrostla pěkně mrkvička. Tak, tady dáme semka zase plentit tady, ale ne. Semka dáme zase plentnout tady toto. Tak, hele, místo teda... Já udělám ještě jednu tu. Ale ne, to si necháme na příště. Tak jo, dívejte. My jsme dneska udělali prostě kopec práce, udělali jsme nějaký farmy, postavili jsme drainkraky a přežili jsme psy. Takže určitě se uvidíme v dalších dílech. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, děkuju za to, že se koukáte, děkuju, že vás to baví. A jak říkám, uvidíme se v dalších dílech. Takže mějte se moc hezky, zatím ahoj.